Jo, jo. Klidně i v průběhu prezentace nebo prostě toho, tak kdyby vás něco napadlo, tak říkejte, jo? Takže naše úžasná Viva, jo? Pro mě to je srdeční záležitost Viva. Řeknu vám potom proč. Už jsem to asi někde říkala, ale možná jste to neslyšeli všichni. Je to, začnu tím, že někdo řekne, já mám šafrán jako koření, které používám do jídla, jo, nebo si z něho vařím čaj, nebo prostě to takhle mám. Viva nebo šafrán je velmi jakoby náročná plodina. Udělat z něho účinný výtažek není vůbec jako jednoduché a byla to otázka pro Zinzino dlouhého vlastně výzkumu. Takže Zinzino má patentovaný výtažek ze šafránu, které jsou, ty živiny, které tam jsou, říkají tomu i jakoby duševní tonikum. Jsou to živiny, které přispívají k duševní pohodě. Ten výtažek, nebo to, ten patent se jmenuje Afron, tady s tímhletím erkem, a to je šafránový extrakt z blizen, tady z těchhletěch bobečků. Vidíte to? Vidíte tu prezentaci? Doufám, že jo. Ano, Jo, díky. Tak to je vlastně výtažek tady z těch červených, oranžových prostě bobečků, jo. Plus ta Viva obsahuje vitamin C z výtažku aceroly a 5 vitamínu B z mletých pohankových klíčků a hořčík získávaný z moře. Moje informace interní, tam není napsané, protože máme více druhů hořčíků, moje jakoby jenom soukromá informace je, že tam jsou 4 druhy hořčíku, ale bohužel to tam nemají jako rozepsané, jo? Protože jsou hořčíky, které více působí na den a které více působí třeba na spaní. Já se k tomu ještě vrátím, proč jako mi to připadne důležité. A pak je tam jod. A všechny tyhle složky dohromady podporují normální funkci centrální nervové soustavy. Normální znamená to, že jsme relativně v klidu, že se nám daří dobře. Normálně psychické funkce, kognitivní funkce, to znamená soustředění na věci, duševní výkon a zároveň snižují únavu a vyčerpání z toho běžného dne, podporují zdravý spánek a snížení toho běžného stresu, ale i já říkám, že šafrán Viva je na malou blbou náladu, ale i na velkou blbou náladu. Míra té blbé nálady vlastně může být to, že jenom se mi nelíbí, že dneska prší, až od hluboké deprese. Jo? A v tom šafránu ta příroda stvořila opravdu symfonii. Ten šafrán obsahuje úplně neskutečné látky, více než 150 těkavých a aromatických látek. Je to biochemická kompozice, o které vlastně toho až tolik nevíme, my spíš víme, jak to jako účinkuje, než že bychom dokázali to v té laboratoři prostě rozebrat a říct přesně, jak to funguje, což si myslím, že je vlastně taky krásné, že ta příroda má nějaký svoje know-how, které nám úplně prostě takhle lehko neodhalí. Ta koncepce léčení šafránem je stará hrozně moc let. Už Alexandr Veliký věřil v to, že šafrán účinkuje a vlastně po bitvě si léčil zranění koupelí v šafránu. A ta víra v šafrán byla tak velká v tom středověku, že dokonce i vlastně to předepisovali jako léčbu při onemocnění morem. I dnes je šafrán součástí mnoha systémů tradiční medicíny, není to jenom Zinzino specialita. A vlastně 50 tisíc let zpátky v dnešní době se našla zobrazení, která jsou stará víc než 50 tisíc let v pravěkých jako jeskyních místech, kde už která obsahovala vlastně ty malby, obsahovaly pigmenty na bázi šafránu. To znamená, že ten šafrán je s lidstvem, s člověkem od samého počátku jako toho lidství. Cena šafránu je vyšší než cena zlata.
A profesor Clayton, ten náš vlastně mozek Zinzina, který stojí za většinou těch receptur našich produktů, říká, že vlastně jsme v tom proudu farmakologické výživy. Je to něco na pomezí medicíny a výživy a uvádí 17 klinických účinků, studií o účinku šafránu, ale když se podíváte na internet, tak jich najdete mnohem více, těch ověřených studií. Takže tady jsou ty účinky ověřené, prověřené těmi vlastně vědeckými studiemi. Zmírnění až léčba deprese a úzkosti. Léčba vivou je stejně efektivní jako jakákoliv jiná léčba. To jsou slova profesora Claytona a zároveň to má tu výhodu, že není návyková, není jedovatá, neotravuje nám tělo a můžeme si ji dneska vzít a zítra nevzít. Jo? I když má ta kontinuita v tom užívání má taky svůj jakoby smysl. Ona účinkuje do, já nevím, 30-40 minut, ale i když ji bereme dlouhodobě, tak vlastně se projeví ještě další účinek té Vivy. Je to prevence Alzheimerovy choroby, pomáhá, to už jsem říkala, kognitivní funkce, paměť, učení, zlepšuje koncentraci. Tady je ta od malé blbé nálady po velkou blbou náladu, což je forma deprese. Tlumí projevy ADHD u dětí. Pokud jste neviděli příběh Vítka, vřele doporučuji si ho poslechnout. Pomáhá při poruchách autistického spektra, s tím mám vlastně osobní zkušenost u chlapce, kterému jsem já asistovala 4 roky, když začal užívat Vivu, ale i má vlastně olej, tak se vlastně jeho projevy, tam byla velká agresivita, bylo to opravdu hodně náročné, tak se to vlastně zmírnilo. Dneska je z něho úžasný mladý muž v 9. třídě a je to prostě krásný, krásný člověk a vlastně mu pomohlo, ta Viva mu pomohla se začlenit do toho normálního života a projevovat se prostě zrále. Dále má vliv na kardiovaskulární systém a normalizaci tlaku, což nevím, možná se projevilo i u mě, protože jsem snížila léky na tlak vlastně v průběhu užívání zinzina, ale neumím říct, jaký vliv na to měl olej nebo zdravotní protokol a Viva, nicméně mám pocit, že se to pořád jakoby zlepšuje, snižuje se mi ten tlak a věřím, že jednou budu úplně bez léku. Je to prevence rakoviny, což taky není zanedbatelné a i kdyby jenom toto byl důvod ji užívat, tak je to dostatečný důvod. Vliv na menstruační cyklus. Oni vlastně dělali pokusy tady s tím menstruačním cyklem v té nové době, jako při bolestivé menstruaci a přitom přišli na to, že to má vliv na tu náladu tak obrovský. Jo? A v neposlední řadě je to mírné přírodní afrodiziakum, což se může hodit. Takže ta povolená tvrzení, která můžeme o Vivě říkat, že po ní můžeme mít více energie, více duševní bělosti, můžeme dobře spát, lépe spát, posílí se pozitivní emoce, stabilizuje se duševní zdraví a má vliv na funkci mužských i ženských pohlavních orgánů. Toto jsou legální povolená tvrzení. Jo, tady zpět ještě k těm studiím. Někde vlastně Zinzino uvádí 3, 6, 17, ale na Google jich najdete mnohem více. Tady jsou ty výzkumy na šafrán, u šafránu na premenstruační symptom a deprese. Tady je zase tvrzení psychiatrů. Lék Prozac je antidepresivum a jakoby vypozorovali, že účinek že šafránu je stejný jako u Prozacu, který je návykový, má vlastně vedlejší účinky. Snížení projevu té menstruace, bolestivé menstruace a příznivé účinky i při menopauze.
Takže vlastně ono i to pěstování toho zinzino šafránu je vlastně speciální, protože pěstuje se ve Španělsku a sbírá se ručně a není nějak ošetřený, protože šafrán je náchylný na plísně, je náročný na pěstování, takže když si koupíte kořenní šafrán, tak nevíte, jakým způsobem prostě to bylo ošetřeno. A když je ošetřen právě tím teplem nebo zářením, tak se ničí ty jeho specifické účinky nebo se snižují na minimum. Proto má vlastně Zinzino tenhle ten patent, že má vlastně, myslím, že je to opravdu nejvyšší jako účinný extrakt na světě. Jo? To je to, že tam zůstanou vlastně ty účinné látky přítomné. Jo, tady vlastně píšou, že zaručuje 100% zachování toho DNA, toho šafránu a toho v tom koření nikdy nedosáhneme. Dávkování, já tady mám ještě dávkování, ne, už to mám upravené. Děti do 11 let, 1 až 2 tablety. Já jsem svému malému klientovi, kterému je 9, řekla, že může brát, tatínkovi teda, že může brát i 4 tablety. Já si to ověřuju kivadlem, tohle je samozřejmě s nějakou opatrností. Je to vlastně spíš jako poddimenzované. Já bych fakt řekla, že ty děti prostě od těch 4 do těch 11 let můžou klidně brát i ty 4 tablety denně, že se jim prostě vůbec nic nestane. Ale oficiální dávkování je toto. Jo, tady je pro děti starší a u dospělých to do nedávna bylo od 2 do 8 tablet denně. Snížili to na 6 Zinzino kvůli legislativy. Já sama beru podle potřeby klidně i 8 tablet denně. Zítra máme eurytmickou slavnost, jsem nervózní jak sáňky v letě, takže včera a dneska jsem měla 8 a fakt to jako to prožívání vlastně sklidní, je vám prostě líp. No. Jo, tady jsem napsala. Jak rychle Viva účinkuje. Tady jsou nějaké hodnoty. Mám spousta lidí na Vivě. Mám pocit, že to je absolutně individuální záležitost. Jo? Podle mě účinkuje tak do půl hoďky. Může to trvat i díl. Něco je tam i jakoby, jak už jsem říkala, že jedna část toho účinku je i dlouhodobá, takže při dlouhodobém užívání se zase projeví ještě jiné jakoby benefity toho šafránu. Jo. Takže když budete klientům říkat, jak se dávkuje, tak jim říkejte, že si to mají vyzkoušet. Že prostě když mi nezabere 1 tableta na uklidnění přes den, tak si vezmu 2. Experimentuju 2 ráno, 2 v poledne, 2 večer. Někomu účinkuje super přes den a vůbec mu neúčinkuje na spaní. Někomu naopak. Je to fakt úplně taková jako věc, kterou si prostě je potřeba oskoušet. Tak tady je takové shrnutí těch nejdůležitějších účinků v šafránu nebo vivy, protože tady je zahrnuto i ty další složky, které jsou tam kromě šafránu, ten hořčík, vitamin C a jod takže zlepšuje kvalitu spánku, působí proti depresím jako afrodiziakum, menstruační potíže, je účinný při poruchách erekce, to nemám od klientů zatím potvrzeno, brání vytváření krevních sraženin, zlepšuje trávení, snižuje hladinu špatného cholesterolu a dalších krevních tuků, má vliv celkově na kardiovaskulární soustavu, snižuje krevní tlak, posiluje imunitu, redukuje hmotnost, posiluje mysl a chrání pleť. Tady na závěr jsem dala moje osobní zkušenosti s Vivou, které jsou fakt jako skvělé. Je to můj miláček, protože já, když jsem do Zinzina vstoupila jako partner, tak jsem za 2 týdny ulehla s covidem, který měl byla jsem asi 8 týdnů fakt jako mimo, takže nějaký fast start mi vůbec nehrozil. A vlastně jsem měla po covidové deprese velmi silné a vlastně já jsem si říkala, sakra, v tom velkém balíku, co jsem si koupila partnerským,
bylo něco na hlavu, tak jsem vyhrabala Vivu a opravdu toto prožívání jakoby srovnalo, nevystřelili vás to jako asi do nějaké euforie, jako všechno je krásný a štěstí, ale vlastně mi to umožnilo zvládat ty deprese mnohem lépe a prostě normálně žít, jo. A to též se mi stalo když jsem vlastně zase upadla do deprese, mm, když mi začala menopauza a vlastně to trvalo celý dlouhý rok, kdy jsem fakt byla na Vivě 8 tablet denně a hrozně mi to usnadnilo život. Myslím si, že bych jako mohla skončit vlastně blbě, kdybych tu Vivu neměla. Já jsem fakt neměla chuť žít, no. No a další je, že mi to vlastně vyrovnalo, prostě zase mě začal bavit sex, když jsem vlastně si začala užívat Vivu. Takže na Vivu nedám dopustit a toť vše o Vivě